to děje, doktore? Slečna Stillmanová už zase trvá na tom, abyste si odpočinul. Takže, nechcete mi říct, co přesně se děje? Máme termín, jeden týden, nyní již jen 6 dní. Termín? Nemohu o tom mluvit. Představte si sebe na mém místě. Jsem rukojmí skupiny vědců, alespoň doufám, že jste vědci. A jsem nucen trávit celé dny v nějakém bláznivém přístroji. Vy mi nechcete říct, co hledáte a proč to chcete, ale já vám mám být vděčný za to, že jsem naživu. To je pěkná blbost! Omlouvám se, ale je to tak. Co mám udělat? Zamyslím se, nevím. Třeba mi dát pár odpovědí. Nemohu. A je to tak lepší. Bezpečnější. Bezpečnější pro koho? Pro nás oba. Půjdeme, pane Milesi. Čas běží. Páni, nemohu se ani převléct. Kde je Lucy? O tu nemějte strach, brzy se k nám připojí. Proč tohle všechno děláte, doktore? Čeho chcete dosáhnout? Díval jste se v televizi na večerní zprávy? Nikdy mě to moc nezajímalo. Tak já vám to shrnu. Na světě je neuvěřitelný chaos. Je to až k pláči. Sám jste to jistě zažil. 1000 let uplynulo od času vašeho předka a zůstali jsme stejní barbaři. Stejně hloupí. A závěr je? Pořádek, pane Milesi. Svět potřebuje pořádek. O to usilujeme a k tomu nám vy pomáháte. Mám věřit tomu, že chystáte lepší zítřky? To přesně děláme. Lidská rasa potřebuje vedení. Musí vědět, proč tady je, co má dělat. A my jim to řekneme. A až pochopí, jak mají žít, bude vše lepší. Lepší v čem? Skončí všechny konflikty, velké i malé. Neusilovali snad o to zabijáci? Mír ve všem? Už jsem vám říkal, že nejsem zabiják. Dobrá. Pořád nechápu, jak do toho zapadám. Časem, pane Milesi, časem vše pochopíte. Nebo ne, ale na tom nesejde. Stačí, když nám ukážete, kde to je. Kde je co? Omlouvám se za zpoždění. Můžeme vyrazit? Ano, můžeme. Žebříky představují přijatelný způsob, jak se dostat na střechu. Vedl jsi dobře, Altaire, a já věřím, že to byl pouze první z řady tvých úspěchů. Tamir mluvil, jako by tě dobře znal. Naznačil, že mé konání má větší význam. Význam se nerodí z jednoho skutku, ale z kontextu, v němž je proveden.
Z toho pak plynou následky. Je tedy něco dalšího, co bych měl vědět? Altaire, tvůj největší neúspěch vzešel z toho, že svěděl příliš mnoho. Nechám-li si něco pro sebe, pak jen proto, abys podruhé stejnou chybu neudělal. Rozumím. Ne, nerozumíš. A tak to zůstane, dokud neabsolvuješ svoji lekci. Nicméně jsi svedl dobře. A proto se zlepší tvé postavení a bude ti navrácena část tvé výbavy. Nyní se odeber do Akr nebo do Jeruzaléma. Obou městech jsou muži, který bys měl věnovat svoji pozornost. Místní zástupci ti prozradí víc o tom, co je třeba udělat. Altaire, zdá se, že mí žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Perfektní. Mistrovská práce. A tak, mí žáci, měli bychom bojovat. Zvrcený nevěřící! Musíš být zaneprázdněn. Chápu. Vytáhnout další zbraň chce čas. První útok musí být i tím posledním. Když se budeš rozhánět jak sedlák s kosou, bude to mít jediný výsledek, tvoji smrt. Co to ten blázen dělá? Asi spěchá. To před někým utíká.
Kam asi jde? Nemusel udělat, že? Já! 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 Působitel je rozruch. Je rozumné opustit oblast, abyste... Zabiják! Zabijte ho! Zastavte ho!
Tod, dem Assassine! Glaubst du, du kannst es mir entfliehen? Oh. Ah! Komm zurück! Ja! Zabiják! Já tě zabiju! Nenechte ho utéct! Já tě dostanu! Pomocí vrhacích nožů vyřadíte vzdálené nepřátelé. Potřebuješ něco? Ah, tu as un problème? Hmph!
Dejte ho! Tu ne peux pas m'échapper! Tuez cet assassin! Suivez-le! Plus vite! Attrapez-le! Attrapez-le! Zabijak! Nenechte ho utéct! Smrt zabijákovi! Là-bas, un assassin! Tu ne peux pas m'échapper! Pokud vás odhalí,
zvýší zabití několika pronásledovatelů vaše šance na únik. Mně neuteče. Ne, ulitování, prosím, ušetřte. Červená. Ztratíš. Tohle by nemělo být příliš. Zemři, pohane! Tebe se mám jako bát? To nakonec nebude příliš obtížné. On se snaží s námi bojovat. Prostě to bylo pouhé štěstí. Se budeš smažit v pekle! Stráže! Vrahu! Jsi jen sprostý vrah! Prosím, neudělal jsem nic zlého. Proč to děláš? Už jsi dostatečně potěžoval. Nic víc nesvedeš. Neubíš mě, prosím. Bolelo to? Tu as problém? Ty nejsi mnich. Qu'est-ce que tu veux? Opustil. Ne toho prosím. Ubližuji si. Pohane. Tebe se On se snaží s námi bojovat. Musí na teď! Puisse le Seigneur me donner la force. J'ai besoin. Tu vas me le payer cher. Zastavte ho, než zase někoho zabije. Ma colère sera terrible. Je vais t'étriper. Rychle sem.
Díky, hochu. Kéž by mý synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečný hrdina. Všechno může. Žijeme v těžkých časech. Co se tady stalo? Kdo jim mohl udělat takovou věc? Stráže, rychle sem! Zastavte ho, než zase někoho zabije! Zatraceně. Kde je ten neznaboh, který za to všechno může? Pomoc! Stráže! Ten muž právě někoho zabil! Slyšel jsi o Alejnovi? Lučišník, který stráží východní křídlo? Jeho bratr dostal šípem do krku. Pochybuji, že přežije noc. Jak může na stráž, když ví, co přijde? Často bratra navštěvuje. Beru to za něj. Ale teď tam nejsi. Ne, mám nějaké vlastní rodinné záležitosti. Tak to musí doufat, že se doktor o dezerci nedozví. Nedozví, jestli budeš držet jazyk za zuby. Neboj se. Tvé tajemství je v bezpečí. Pomocí vrhacích nožů vyřadíte vzdálené nepřátelé. Potřebuju jídlo, mám strašný hlad, jen pár mincí, prosím tě. Ne, prosím, neodcházej jen tak, jen pár mincí. Neublížuj mi, prosím. Poslouchejte, jak ten blázen křičí. Jak patetické. Tohle je ale zábava. Co chceš? Pomoc, potřebuji pomoc. Pomůže mi někdo. Zmiz, hadrníku. Neublížuj mi, prosím. Zabiju. Potem je červená. Prosím tě. Stráže, ten muž právě někoho zabil. Zastavte ho! Pane, slituj se, ten muž je stráž!
Strážem! Kéž by mý synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Někde se tu potuluje vrah. Dobrý bože. Hrozné. Žijeme v těžkých časech. Žijeme v těžkých časech. Skutečně k tomu všemu má nějaký důvod? Tady nemáš co dělat. Odejdi, než dojdeš k úhoně. Co se tomu Možákovi stalo? Ale já potřebuju peníze, pane. Jsem chudák a mám hlavu. To je špatné znamení. Je s tebou konec! Vrať se zpátky! Bože, slibuj se.